Uběhlo více jak 60 let od vzniku hokejového klubu HC Dukla Jihlava. Mistr vedle mistra, legenda vedle legendy. Cesta vzhůru byla pořádně trnitá. V prvním roce hráči trénovali a spali mimo Jihlavu. Pouze zápasy hráli na jihlavském stadionu. Stadionu zpočátku chyběla střecha. Hrálo se za každého počasí. Nečekané sněhové vánice, třeskuté mrazy, oteplení, výstroj nasáklá vodou. V těžkých podmínkách se zrodila legenda českého a světového hokeje. Hokej je tvrdá hra, je to hra pro chlapy a vy všichni chlapi jste. Z talentovaných mladíků se stávaly hokejové osobnosti. Extrémně tvrdé tréninky, nezdolná vůle, bojovnost, srdce a skvělá parta. 12 mistrovských titulů. Museli jsme zvládnout i temnější chvíle. Čekali jsme dlouho. Po 12 letech znovu v extralize. ...1967 až 1972. 6 sezón, 6 titulů v řadě. Za 2 roky další. 1982 až 1985. 4 sezóny, 4 tituly za sebou. Poslední v roce 1991. 12 titulů, 12 životů. 13. život Dukly právě probíhá.